Já tam prověřuju. Shromáždili a nechali jsme je zabalit do této ambaláže, která si vystihuje docela dobře váš tehdejší stupeň zařazení. Jenom připomínám pro ty, kteří to všechno nepamatují, že tady je učební smlouva, kterou ovšem podepisoval ještě tehdy za vás, váš politec, myslím. Dále je tady taková ta karta, která byla vyplňována asi na zvláštním oddělení, kde se dočtete, že jste mimo jiné byl v SČSP jedno, no. A jedna taková zajímavost, která svědčuje o kvalitách tehdejšího kádrováka, kde jsou vedení vaši příbuzníci,
žijící v cizině, Jorečka Ivan Argent du Nastedinu. Vzal to totiž pan Kylián, na kterého si možná pamatujete, takový plnější prostoruchý, ano, který byl bezmezně vrán Stalinovi a jinak nerozeznal hypotéku od Mansaje. A mnoho jiných takových zajímavostí, které se jistě dali zpět. Tak to je jedna taková věc, kterou bychom vám rádi předali. Tohle prosím, to je spíklení kůřa, to je věc. Ale máme tady pro vás ještě jeden takový dárek spojený s překvapením z dob, kdy se tady ještě byl. Poprosil bych dámu, kdyby vás kamě poslouchala. Takovou kartičku, protože jsem musel z
mapovat, kde jsem byl zaměstnaný, aby se mi započítávaly léta, protože jsem šel do jakéhosi zaměstnání, tak jsem si tady po to byl, vzpomínáte, když se na to... Vzpomínám si ještě, že tady byl jistý pan Schindler. Ano, a to byl muž, který byl skladníkem a takovým strašně zapáleným stalinistou, a to se tady naprosto všichni báli, včetně profesorů, docentů a podobně, protože ten rozhodoval o výzkumných programech a o tom, který profesor tady smí vyučovat a který ne a tak podobně. Předtím se všichni třásli a já navíc jsem byl jeho bezprostředním spolupracovníkem, protože jsem každou chvíli od něj musel něco vyzvedávat bez skladu a jelikož se ho ta akademická obec bála, tak posílali mě vždycky, že bylo potřeba něco vyzvednout bez skladu. No tak on byl mnohoobročník v té době, on byl taky mimo jiné lidovým soudcem. No nepochybně byl velitelem lidových milicí také. Předsedou závodního výboru ROH. Já se obávám, že se odebrat jistý přešel. Nějakého chemického nebe nebo všech tak. No jestli to je nebe, to si myslím úplně jistý v jeho případě. Možná vrátím mezi taxikáře. On začíná jako taxikář. Koní pak s motorem a nakonec. Tady šéf má odeslán. Poslední historiku veselou vám řeknu ze svého působení na této škole. Vy nepochybně jako chemici víte, co to je kryňár. A já jsem dělal, dostal jsem úkol jako laborant tu kryňárovou reakci udělat. A jak si se mi nepovedla. A celá veliká laboratoř mi se postříbřila takovým, nebo vlastně pohliníkovala. Prostě všechno bylo stříbrný, včetně mě. A nikoli všichni. Všechno prostě zestříbřelo. Podlaha, veškeré ty chemické banky a všechno. To, co tam vybuchlo, vy asi víte, co to bylo. Bylo to dlouho nic a potom najednou to nestačíme hasit. Pane prezidente, já si dovolu teď navrhnout přechod na jiné pracoviště, to znamená poslouchání. Jste ochoten pro ten spát slov? Aby se učili jako to. Ne, já si tam... A dneska začíná školní rok, jo? Nezačíná. My jsme lidé zvláštního režimu, my jsme začali 14 dní dříve. Dobře, já jim můžu říct dva, pět, ale čeho by se to mělo týkat? Já myslím, že... Chcete odpovědět na nějaké otázky? Bylo možná ještě lepší než jeden. Tak já bych si dovolil udělat moje antré. Ano, a ať mě položit tři otázky, já na ně odpovím, a potom zkusím dát už na jinou školu. Já pověřím tady to kolegu, aby dělal Michaela Žantovského, takže ohlásím první a současně poslední tři
přátelé, vážení kolegové, sdílím společně s vámi radost, že můžu oznámit, že na Vysokou školu chemicko-technologickou zavítal prezident republiky Václav Havel. Rádi bychom panu prezidentovi ukázali místa, kde pracoval, a proto prosím, abychom program maximálně zastručili. Prosím pana rektora profesora Černého, aby uvedl prezidenta Havla. Vážený pane prezidente, vážení přátelé, kolegové a kolegyně. Pan prezident původně měl přijít na slavnostní zahájení školního roku, ale jak se ukazuje, jsme my chemici lidé zvláštního ražení, jak by řekl klasik, a začali jsme si o 14 dní dříve. Proto, abychom tomu dali správný název, tak jak se to říká v diplomatických kruzích, přišel pan prezident na pracovní návštěvu. Jednak přišel se podívat, jak my tady všichni pracujeme, a za druhé přišel také proto, že tady kdysi sám pracoval. A hlas! Která se označují jako 50., o kterých vy čtete víceméně už ve starých pověstech českých. Byla to taková léta, kdy děti byly trestáni za to, že jejich rodiče ne, že něco spáchali, ale něco uměli, a rodiče za to, že měli děti, které zase učinili něco jiného. Byla to doba, kdy i to, co jste neřekli, mohlo být použito proti vám. Prezident Havel jsem přišel jako učeň lučebník, dneska už slovo lučba patří do historie, ale tehdy to ještě byl pojem, který něco znamenal. A mohl se považovat za, tak říkajíc, odepsanou nebo ztracenou generaci, páč jakou měl perspektivu v tom režimu, který tehdy tady existoval. Víme, že mnoho lidí se dříve a zase i v budoucnu bude považovat za ztracenou generaci. Naštěstí prezident Havel nepatřil mezi ty lidi, kteří hází flintu. Patřil k těm, kteří byli přesvědčeni niterně o tom, že je možno něco učinit, aby se běh světa a běh událostí v této zemi i v Evropě změnil. Díky tomu, že on a jeho přátelé v tomto směru pracovali neochvějně dále, dospěli jsme tak daleko, že už vaši rodiče nemusí schánět, abych použil adekvátního výrazu, buď to nesmysluplné nebo smysluprázdné funkce, aby prokazovali, jak jsou zapojeni do systému a umožnili vám studovat. A vy nemusíte navštěvovat státní náboženství, můžete se věnovat jakékoliv filozofii, nemusíte poslouchat nějaké filozofy typu Panglose, kteří přesvědčují, že ten svět, v kterém žijete, je ten nejkrásnější, páč to jsou filozofové, kteří mají v sobě buď to inverzi, nebo spíš perverzi genetického kodu. Ve středověku z nich byli koriášové a inkvizitoři, a teď se předělávají urychleně zase na vykladače demokracie, tak tohle všechno by toho všeho vy jste ušetření. A je-li tomu taky, to především proto, že prezident Havel patřil k těm, kteří byli přesvědčeni o tom, že se s touto věcí něco udělat dá. Samozřejmě jsme na počátku toho, co znamená přerod tohoto státu, přerod společnosti. Máme ještě mnoho problémů, které musíme řešit. Nemůžeme být s ničím spokojeni na 100%, to je snad samozřejmě. Ale ty základní kameny už tady položeny byly. A já bych nechtěl protahovat tento výklad, tuto uvertýru, a chtěl bych říct jenom toto. Přejme prezidentovi i sami sobě, aby počet neúspěchů, které určitě nám do cesty přijdou, v žádném případě nepřevyšoval počet úspěchů, o které se všichni budeme snažit. Děkuji. S panem prezidentem jsme domluvili, že by odpověděl na některé otázky, které mu můžete položit. Doporučuji, abyste se neptali na věci z chemie. Pan prezident nám před chvilkou ukázal, že chemii ovládá ještě velice dobře. Navrhuji 3 otázky, první 3 a první poslední. Chce se někdo na něco zeptat? Pane prezident, teď mi zajímalo, že jste v této škole pracoval před 30 lety. Jako, vy vzpomínáte na naši školu spíš v dobrém,
Nebo spíš ve zlém. Já vstanu, abych chvíli lépe slyšet. Já jsem před chvilkou s vašimi pány pedagogy krátce zapomněl na svůj pobyt v této škole. Já jsem tehdáž, to bylo tak, já jsem jako dítě z buržoazní rodiny jsem se absolutně nemohl dostat na gymnázium po vystudování střední školy, musel jsem jít někam do práce a tehdy jsme byli přidělováni podle potřeb národního hospodářství. A národní hospodářství podle těch jejich výpočtů zjistilo, že mě potřebuje jako tesaře. A já mám veliké závratě a moji rodiče měli strach, že spadnu ze střechy jako tesař a proto protekcí znali se s profesorem Landou, který tady vedl katedru paliv a vody, znali se s ním z dřívějších dob a protekcí přes profesora Landu dosáhli toho, že jsem nemusel být tesařem a stal se učněm učebníkem a pracoval jsem 5 let na této škole jako učeň učebník na katedře paliv a vody, to je právě už zmíněného profesora Landy. A později jsem si mnohokrát říkal, že by možná bývalo bylo lepší se vyučit i tím tesařem, protože bych znal něco konkrétního, co mohu v životě použít, například když si opravuju chalupu nebo podobně. A zdálo se mi, že to učebnictví je takové v životě nepříliš použitelné, pokud člověk nezůstane chemikem, že? No. Nicméně těch 5 let daleka nepovažuji za 5 ztracených let, protože jsem byl ve věku od 15 do 20 let a na tu dobu nelze dost dobře mít špatné vzpomínky, to špatné čas odnese a zůstane to lepší. Já jsem při tom zaměstnání chodil na večerní gymnázium, kam jsem se tak trošku ilegálně vecpal, ale nicméně podařilo se mi tam vystudovat v takovém večerním gymnáziu. A tady jsem pracoval a docela mě ta práce i bavila a dokonce jsem se začal tak trošku o chemii zajímat. Já jsem tady vašim pánům pedagogům vyprávěl o tom, jak jsem například ve svých 16 letech napsal chemickou brožurku. Popularizoval učení profesora Vychtělého, tehdy vyšly jeho anorganická, jeho organická chemie, kde zaváděl nové pojmosloví. Mně se to celé velice líbilo, ale zdálo se mi, že to je psaný moc složitě, tak jsem to... jsem to trošku spopularizoval, aby to bylo všem přístupné. A mimo to jsem učinil i jeden oběd. Teď už jsem tady o tom mluvil. Sestavil jsem prostorový model periodické soustavy prvků. Plošným modelům tím, že dík své trojdimenzionálnosti byl schopen vyjádřit více různých druhů příbuzností mezi různými prvky než všechny do té doby existující tabulky nebo modely plošné periodické soustavy prvků. No, jinak bych chtěl říct ovšem, aby se to zase nejevilo jako nějaká příliš idylická doba. Byla to doba opravdu tvrdá. Byla to doba, kdy tady například byl pán, už je asi po smrti a nemá cenu, abych ho jmenoval, ten pán tady byl skladníkem, byl ale zároveň jakýmsi nejvyšším kádrovákem, zároveň byl předsedou komunistické strany, zároveň byl velitelem lidových milicí a byl to nejopávanější pán na celé této škole. Před ním se chvěli všichni profesoři, docenti, inženýři, měli se hrůzou. On kontroloval, v kolik kdo přichází do práce, v kolik přichází z práce. Nesmělo se před ním mluvit, jakákoliv žertovná poznámka by mohla být i vyložena jako něco proti režimu.
a její autor by mohl také i hned ze školy letět někam do Jáchymova. Nebyla to teda některá doba idylická a s tímto dotyčným pánem já byl odsouzen ke každodennímu styku, protože on byl mimo toho všeho byl zároveň skladníkem a já jako laborant jsem chodil do toho skladu vyzvedávat různé chemikálie nebo to nádobí, které bylo potřeba a záleželo na jeho rozmaru, co z toho mi dal. Záleželo to na jeho ranní náladě a zřejmě to nějak souviselo, nebo respektive to vyplývalo i z jeho okamžité politické úvahy. Dá-li se myšlení tohoto zvláštního člověka nazvat politickým myšlením. No, tolik ve stručnosti o mém pobytu na této vaší škole. Prosím o další dvě otázky, ale odpovím na ně daleko kratší, nebudu vyprávět o některé celé éře svého života. Pan prezident měl první odpovědi trochu té chemie, jsou nějaké další otázky? Já jsem od mládí se pokoušel číst, pokud to bylo k sehnání různé moderní filozofy, jako Heideggera, Jaspersa, Gabriela Marcela. To mě vždycky zajímalo. Netvrdím o sobě, že jsem nějaký dobrý znalec, necítím se být profesionálním filozofem, ale vždycky mě tato moderní existenciální filozofie velice přitahovala už v těch dobách, kdy jsem tady vymejval zkumavky, tak jsem potom odpoledne v univerzitní knihovně se pídil po těchto knížkách. Oni byli většinou nepřístupní veřejnosti v takových zamknutých skladech, ale objevil jsem tam jistého člověka, který měl klíč od těch zamknutých knih a občas mi některou z nich učoval. No, ptáte-li se na filozofii, tak bych asi jmenoval zhruba tento směr moderní filozofie, který u nás byl nejvýrazněji přítomen v osobě profesora Patočky. Že? Třetí a poslední otázka. Jestli můžu, já mám pocit, a vidíme to i v téhle posluchárně, že Československo jak si zachvátila vlna havlománie. Já bych si zeptal spíš paní Čáslavský. Existuje někdo, kromě manželky pana prezidenta, kdo mu občas řekne, když udělá něco špatně? No, já musím říci, že pan prezident je obklopen opravdovými přáteli a to se vyznačuje tím, že mu říkají pravdu a to, co si myslí. A ty vztahy jsou opravdu velice hezké a nemusím jmenovat zde přítomného Láďu Kantora nebo Sašu Vondru, Křižana, týká se to i mé maličkosti. Opravdu pan prezident od nás vyžaduje velice kritický prostě vztah k němu a myslím si, že je to velice dobré, takže my říkáme i ty nepříjemné věci a to je hrozně důležité, protože pan prezident musí být prostřednictvím svých poradců ve obraze, ale on je ve obraze i prostřednictvím sám sebe. Prosil, abyste mě nevypískali za můj návrh, já bych poděkoval panu prezidentovi a jeho doprovodu a chtěl bych, aby mohl využít pobytu na VŠHT k tomu, aby se sešel s laureátem Nobelovy ceny za chemii, francouzským profesorem Lénem, který na něj čeká v našem školním pivovaru.
tak já si tam to je naše. Český, španělský básni, jo? Ano, je to ona, to znávám. Vy ještě budete, pane prezidente, pamatovat, jak bývaly ty válce a ty byly, co jste býval Václav Šalín. No, Šalín byl můj šéf celou tu dobu, že to byl můj šéf a takový trošku můj spiklenec. Já jsem například hokejel před Schindlerem, tím, že jsem například na něj neprozrazoval, že si tady pálí Slivovici a tak. Ale pardon, ale pane prezidente, fakt je, že nepoští Václav Šalín byl jediný, kdo se Schindlera nebál. A pokud šlo o to se Schindlera něco dostat, tak když to šlo vůbec, tak mohl jedině Václav. Mohli dodat, paní Schindlerová u Šalínu doma uklízela, čímž byla věc jasná. No jo. A jedno jsem si tady nastříkal tamhle, jak jsem měl nádobí ty zkumavky, jsem si nastříkal kyselinu. Já jsem nějak to přehnal, dal jsem tam kyselinu solnou a sírovou a všechno možné, abych uměl rychle ty zkumavky od dechtu a ono mě to vystříklo do očí, odvezlo mě na kliniku a šel jim tam za mnou hned přiběh. Byl mi starosti, že jsem přišel moc rád. No. Ještě byl minulý rok, když jsem byl nějaký profesor konzultant, že ale to už je to všechno si, jak si, moje, já, to je lepší, ne? A jsem viděl kámo, ten tady byl ještě v tom 68. když jsem byl. Já nesmím, zpívat doma. Ale nesmím, já tady taky nesmím, já to už je právě všechno pasé. Já ten hlas celý, protože mám přímo jiný. A potačoval jsem chytku. Právě to bych byl také na ten pan Meduna tady šoféroval, tak ten ještě tak jezdí pro školu pořád. Už je penzista, ale... A ona tady dělá Václava Šulína, manželka byla na barvách a lakcích, že jo? A tato ještě jenom... Ne, tak no, zase je potom penzista. Zase rozvedla s ním a znovu se potom vdala a ta byla potom v té tvorbě nějaký takový... V tom boku nebo v tom něco takového. A už samozřejmě taky v penzista, jo. A to je čas písní. Tak na běhadu, to bylo.
Thank you.
Nefunguje? Čas pošle. Čepička, můžeš tomu dát komentář kratičkej? To už tady. Už se tady. A, víš, víš, čepička. Tady máme malou provozní varnu, na kterou se sustejí vyní oboru pracátěme a vyní na technologii piva. Pratičky, jako někdy student vaště dělá bar, že ten vařeně Thank you.
Nebo můžete ho... Thank you.